Přeji dobrý den, já vás opět vítám u dalšího dílu ze SnowRenderu, konkrétně na mapě. Teď jsem to zapomněl, musím podívat. Řeka Albany, Ontario, Kanada. A dneska dáme tady ten úkol vyvezení odpadu z dolů. Já už tady mám připravený auto. Co jsem udělal mimo záznam, nechtěl jsem, aby mi došlo palivo, takže jsem si sem přivez cisternu, tady jsem dotankoval toho Caterpillara a zároveň, až to pojedeme okolo, tak dotankujem i tady to Freightlinera, takže já nastartuju a pokusím se naložit ty kontejnery. Tak trošku ještě popojedu, aby mi ta noha se nezarazila vo vlek, tak aktivovat kotu, ovládání jeřábu a teď nevím, jak daleko to dosáhne, jak je to těžký hlavně, takže se obávám, že jako na to auto to naložím, ale nejsem si jistý, jestli to přitáhnu tak daleko i na ten vlek, jo. To mě není tak úplně jasný. Tak, na auto. Tak, na auto jsem to nějak dal. Ještě to, já to zkusím teda přitáhnout si blíž. Teď jde o to, jestli to zvednu. Jo, zvednu. Naštěstí to není tak těžký, jak jsem si myslel, takže pohodička, nemusím ani přejíždět. Ale jako žádná katastrofa by se nestala, jo, samozřejmě. Maximálně bych musel popojet, tak. Položíme, tak můžu zabalit. Tak, no to jsem nechtěl. Chtěl jsem opravit jeřáb, nejdřív připojit přívěs a pak teprve zabalit náklad, tak. No uvidíme, jak to tady s tím Freightlinerem bez terénních pneumatik zvládnu. Já doufám, že on ten terén tady není nějak drasticky neprůjezdný. Tak, takže zabalit náklad. No a kam jedem? Jedem tady po silnici, tady projedeme louží, odbočíme dole, tady dotankujeme a jedem furt pořád po téhle cestě, tady kolem nedostavěný zásobárny, kolem tady utopených náhradních dílů, hodné soupravy a tady furt po téhle cestě až sem, kde to vyložíme. Takže nemělo by to být žádná katastrofa, nic složitýho, ale samozřejmě nebudu předbíhat událostem, to jsem si říkal mockrát a výsledek stál za to. Tak, tady do kopečka nebudu asi riskovat, tam rovnou v závěrku si budu šetřit, ale dáme redukci. No, myslím, že nastal čas na tu závěrku tady tou vodou, abychom projeli na trošku pomalejší převod a on to nějak snad prokodrcá. Nejhorším se přitáhne o nějaký strom. S tady hrajeme na popeláře. Tak, tady se dáme doleva. Kousek popojedeme a tam už na nás čeká Tatra Fénix s nádrží plnou nafty, nebo skoro plnou, už jsem jí odlehčil, protože jsem dotankoval Caterpillara, co tam mám. Tak, jednu louži jsme zvládli, tady máme další louži a určitě tam bude ještě nějaká, to by totiž nebylo samo sebou, aby ta cesta byla úplně bez nějakých potíží. Ale drobných potíží. Tak, super. Jinak děkuji velice za radu. Někdo jste mi psal ohledně těch modů, co mi zlobili, takže že se mám odhlásit a znova přihlásit na mod IO, což jsem teda učinil a mody fungují, takže děkuji za radu.
Takže už si můžu vesele stahovat mody. Otázka je, jestli to vůbec tady na to Ontario budu zapotřebí mít. Já tady používám ten modový vlek třeba, protože ty vleky, ty si myslím, že se hodí určitě. Ale s těmi nákladňáky nevím. Jo? Ono je to takový velice, jak bych to řekl, no, člověk musí pečlivě vybírat, aby nevzal něco, co je příliš dobré, tak, aby to ve srovnání s těmi originál auty, doufám, že nepřepadnu, a ještě trošku, tak, vyměníme auto, ale ještě jednou, já musím tady na tu Tatru, tak, dotankovat, a chceme znosič nafty do Freightliner. Tak, tím máme dotankováno, můžeme se přesunout zpátky do Freightlinera a pokračovat v cestě. Cestička není tak úplně bez potíží, ale však to nějak zvládneme. Konec konců máme terénní auto, sice s neterénníma pneumatikama, ale auto je v kategorii terénní, tak... Tak, tady se bojím, abych se nepřevrhl. Je tady to takový hodně... No, hodně skloněný hnusně. Naštěstí to dobře dopadlo, ale nemuselo. Tak. A tady pojedeme přes most. 10 tun teda rozhodně nesplníme, to jako máme o hodně více, snad to s náma nespadne. Já tam uzávěrku. Uzávěrku fakt ne. Tak. Zkusíme to vyjet na to háčko, ale nevím, jak daleko na něj dojedu. Možná někde zpomalíme a budu muset podřadit. Pozor, padající kamení. No, to je hezký, ale co s tím mám dělat? No, já myslím, že radši dáme redukci a uzávěrku. Přece jen už jeden pomaloučku. Tady máme další vodojem na opravu. Akorát, že ty vodojemy jsou mi v podstatě na kočku, protože to jsou vodojemy, které musíte naplnit a ještě mají malou kapacitu. Ale budeme je muset samozřejmě udělat, opravit, protože to máme mezi úkoly. Takže nám nic jiného nezbývá. A další voda. Teď když mi řekněte, kde je to mělký. No, já mám to radši po té cestě, ale bych mohl třeba zaučet, nebo by tam mohli číhat nějaký šutry. Takže radši po cestičce a... Vyplazíme se nahoru a pak tu bude už dolů z kopečka k řece. A teď mi řekněte, o co jsem se tady zasek. Asi o nohu od té hydraulické ruky. No, hezky to tady se mnou hází. Moc hezky. S lekem taky to tady lítá sem tam a tamhle vidím jeden ten náklad, který máme potom vylovit a dovést tam tím skladištím. Jako teoreticky, kdyby se mi tam podařilo dojet, jo, tak já bych ho mohl vzít teď, jo. Sice bych měl mnohem vyšší těžiště, ale ne, hele, nebudu tu riskovat, jo, nebudu zase tak moc odvážný, jo, nemuselo by se mi to vyplatit.
myslím, že radši odvezem v klidu tohle a pak se třeba vrátím. Ono to nebude určitě daleko. Pak ty další dva stejně budou úplně někde jinde. Že ono bude lepší, když se sem proto dojedu extra. Tak. To je věď kopeček, kámo. Dolů si sjel krásně, ale ještě by to chtělo vyjet nahoru. No, šutříky vaděj, nemáme pneumatiky do terénu, bohužel. Tak, už bysme mohli já háčku, si myslím. A už zase ne. Jak vidíte, ta cesta tady fakt není nic moc, no a tady ještě takovýhle sešup dolů, což není teda vůbec pěkný. Já mám strach, že se tady převrátím. Jak takhle se chytnu, doufám, že za něco, co vydrží. Tak. Radši jistota je jistota. Nerad bych pak sbíral auto i vlak někde dole mezi stromy. On ten terén jako není složitý, co se týká jako bahna, ale teda samý výmo, samý šuter. Teda nevím, co jako je podle autorů tady za vhodný vůz, který by to tady přeskákal, asi něco s hodně velkými koly, ale toho tady moc nemáme. Tak, a už mi tamhle svítí symbol, sice chvilku ještě potrvá, než tam dojedeme, ale už snad to nejhorší máme za sebou. Tak. Jo, tady už jsem, já to si pamatuju, tady odbočíme doleva za tou vodou a už budem tam v tom areálu, nevím čeho, kde je cisterna, malák do tankování a tam to máme odvést. Tak zaber, ale už tam skoro jsme, takže ten úkol byl poměrně rychle. A co dál s načatým večerem? Něco určitě, přece to tady jen tak nenechám, to by bylo. Jo, tady máme dvě káry, které taky bude muset někam dovést. Z toho jedno bohužel na druhou mapu. Tak, vyvezení odpadu z dolů, to bylo rychlé, skvělá práce. Vlastně jsme tady narazili na pár náhradních dílů. Když je budeš potřebovat, můžeš je použít. Přijmout. A kde se nám tu co otevřelo? No, tady se nám otevřelo servisní středisko, což je super. Určitě to potěší. Se hned opravíme, když už tady jsme. No a co dál? Že bych teda zajel vylovit ty náhradní díly? A to bych mohl. Takže já tady odpojím vlek. Stejně nám tam ten úkol skočil, jo? Takže já odpojím vlek a dojedem zpátky k té řece a naberu jedny ty náhradní díly a odvezu je asi k tomu nejbližšímu pozemku. No a na to další bude muset jet jinudy, takže to se pak budu muset poradit s mapou, co je pro mě vhodnější, jestli si tam dojet s nějakou jinou soupravou. A nebo se vrátit a je tam s tím letím. Každopádně nejdříve to nejjednodušší, co jsme viděli.
Původně jsem chtěl sice lovit ty kontejnery tam z té propasti, co jsme nad nimi jezdili, ale to můžeme udělat třeba příště. Zároveň s dokončením tohoto úkolu, protože myslím, že dnes ho celý nezvládneme, ale třeba to bude na očekávání dobře, i když si nemyslím. Tak, no a zase mě čeká tady cesta mezi šutrama, čehož radost příliš nemám, ale co mi zbývá. Takovou cestu nám tady autoři připravili, tak smůla. Tak. No, tady je takový ten sešup dolů, ale prázdný bychom to snad mohli projet i bez nějakého chycení. Ono to jako, tam je jako cesta dolů, nebo cesta, kterou by se dalo jet sem nikam. No ano, tady se dá dostat na tu druhou cestu. Jo, my pak budeme muset jet tady tudy, že jo? Pro ty další dva. Takže to možná vemu skutečně s tímhle autem taky. To mám nejblíž pořád. Tam doplníme palivo a vemem to s tímhle autem. Proč ne, že jo? Jo, já přeložím ty jedný díly. Nepovezu to teda rovnou tam. Přeložím je na vlek. A dojedu tam z druhé strany s tím autem, proč ne, že? Když už ho tu mám, jo, ale je to vlastně asi jediný s rukou, který tady mám. Tak, já bych to tady vzal teda zkusil úplně doleva, tak, super. Jo, to není složitý, to jsem se bál, že to bude horší. Tak, aktivujeme kotu, ovládání jeřábu, naložíme si jednu bednu a frčíme zpět, tam to teda přeložím na vlek a pojedeme z druhé strany, dotankujem. Tak je to tam, takže opravit jeřáb, zabalit náklad zpátečku a jedem. Hlavně se teď nepřevrhnout, to by nebylo to pravý. Aha, ale takhle nepojedu prý, jo? Musel jsem takhle trošku to rozhoupat. Jinak bych to nevěl evidentně. Tak a jedeme dopředu. A i žádný překvápko nás nečeká, už jsme tady jeli, tam zase v tom úvozu se opět chytneme, ať se neskutálíme dolů a a jedeme zpátky do toho servisního střediska. Sice to máme odvést tam k těm skladům. Jinak jedna věc taková podivná. Já když jsem uhasil to skladiště, tak jsem tam měl v každém jedny kovový trámy a jedny jedny válcový plechy a teďkon to mám jenom v jednom z nich, jo, takže nevím, co se stalo. Pravděpodobně si za to můžu sám, nejspíš se to stalo při nějakým načítání uložený pozice, což jsem jednou dělal z nějakého důvodu, teď už nevím, že se mi něco pokazilo, nebo jsem já něco při nějakých úpravách mimo hru zkoušel a zvoral, tak jsem to radši načet a výsledek je, že mám teďkon ty materiály jenom v jednom, tak snad mi v jednom z těch skladišť, tak snad mi nebudou chybět, doufám. Protože jinak budeme v pytli. Tak.
Tak jo, jak vidíte, není to daleko. Opravdu je to kousíček, tady zase projedeme tou vodou. No a tamhle tou druhou cestou, kterou vidíme napravo od sebe, pojedeme za chviličku. Tam musíme teda dojet z té druhé strany. Ještě kousek, tady dotankuju, hodím to vedle vleku, přeložíme tu bednu, tak dotankovat, rovnou vybalím náklad, abych na to nezapomněl, abych se pak divil, proč mi to nejde zvednout. Tady to postavím vedle vleku a přeložíme bednu na vlek. Tak, aktivovat. Tak, super, je tam. Dáme opravit jeřáb. Já asi ten kousek popovezu sebou, protože proč se sem vracet? Myslím, že pak pojedem. Já jedu teď tudy a ano, pak to můžu brát tudy k té první parcele, takže skutečně můžeme vlek popovést někde tady, kde budeme odbočovat, to znamená sem. I když to není nijak daleko, ale aspoň trošku nafty ušetříme. Tak. Takže to popovezem, odpojíme a hurá pro ty další dvě bedny. Aha, já jsem si myslel, že je tam cesta, ona je tam bažina. No, nevadí. Tak, odpojím vlek. Zařadíme, co můžeme, a já si tu cestu musím nějako naznačit teda. Já doufám, že se tam projet teda dá, jo. Protože pokud ne, tak máme problém. Tady přes ty skalníky to hlavně bude teda asi nejzajímavější, jo. Ale nenapadá mě lepší cesta. Tady z druhé strany to vypadá, že je to někde hrozně dole, takže s chutí do toho bude hotovo. Jo, ono to půjde. Dokonce tady i jakýsi náznaky, že už tady někdo jel, kdysi jsou. Nějaký vyjetý kolé tu jsou, takže opravdu jedu správně. Teď je jenom důležitý, abych tam nezahučel někde dolů. Aha, jo, tak tady už je problém trošku, možná se budu muset dáme pomoct za tu vřízku. Asi to bude lepší, než se tady trápit. No tak vřízka je daleko, ale tady je nějaký jiný stromek. Přece jen poněkud větší bahínko bylo v té vodě.
No a teď nás čeká tady se šup dolů, tak doufám, že to taky neveme nějak šíleně. Tak tohle chce pomalej převod, to určitě tady se nevyplatí spěchat. Můžeme dát ještě pomalejší, já si nevěřím, takže radši pomaloučku, polehoučku, klídečku. Jo, dobrý. Není to tak hrozný, jak jsem čekal, jo, ale... horší bude pak přejet... aha, na druhou stranu. Ale já doufám, že to bude. Ono bude možná lepší přejet nejdřív a... naložit tu bednu jednu. Nejlíp se tady otočit, že? Naložit tu bednu a pak tu druhou vzít až na zpáteční cestě. To mně přijde jako nejrozumnější. Si tu bednu právě shodil, nevadí. Doufám, že na ní dosáhnu. Tak, jo, dosáhnu. Je to dobrý, dosáhnu na ní. Tak. Ještě tu vednu otoč, ale prosím tě, já ti tam taky můžu dát. Tak dobrý, opravit jeřáb, sice je to zbytečný, ale palit náklad nebudu zatím, to určitě ne, ale opravit jeřáb ano, přece by mě rozhodil těžiště, takže... tak, trošku se srovnat, tak... znovu aktivujeme kotu, znovu aktivujeme jeřáb a naložíme druhou bednu dozadu. Tak, to bylo rychlý, jsem ani nečekal. Opravit, zabalit a můžem jet. Tady to bude trošku teď problém po těch skalách, jo, ale dostali jsme se sem, tak se snad dostaneme i zpátky. Hlavně pokud možno bez nehody. Ajajaj, no, to je přesně ty náklony, to se mi nelíbí, ale co s tím nadělám? Nic. Musím opatrně. Tak, super. No, já už zase přesahuju svoji obvyklou délku dílu. Nečekal jsem, že to budu dělat tak dlouho, takže asi jenom dojedem k tomu vleku a to doručení necháme na příště. Přece jen nemá cenu dělat ty díly nějaký dlouhatánský. Ano, bylo by pro mě lepší, kdybych ten úkol splnil, ale musíme to rozvést na tři místa, to přece jen chvíli času zabere. Takže já to uděláme to příště, já si třeba připravím na další úkol, aby jsme se nemuseli někam trmácet dlouho, abych už tam měl někde auto poblíž a...
dneska opravdu skončíme. Tak to vyjej ten kousek, tam mám jenom malý stromek, za ten se chytnout nemůžu, bohužel. A tady ten je na boku, ten mě příliš nepomůže. Tak ještě kousek, už máš přední kola venku. Tak super, dobrý, zvládli jsme to. Ještě pár zatáček, jedna louže tuším a jsme na křižovatce. Tak. Per za per. Freightliner řík si vede docela dobře, já jsem se obával, jak mi to s ním půjde, ale jako zatím ho musím pochválit, zatím jede super. A už bychom mohli být pomalu, nejedu já někam jinam, no jedu. Já jsem si říkal, že už je to nějaký divný, že už ta cesta vypadá nějak moc podezřele. Širší, už to není taková stezka. Ten poněkud odbočil na špatnou stranu, ale dobrý. Zarazil jsem se ještě včas. To bych jaksi nedojel tam, kam potřebuji. Tímto směrem rozhodně ne, jasně, no, tady ta louže mě zmátla. Tak, připojím vlek, popojedu na nějakou rovinu, aby nehrozilo, že se nějak převrhnu někde, tamhle asi zatáčku a pro dnešek padla. Tak, vybalit, zabalit. Popojedu dopředu za zatáčku. Tak, super, a tady to zastavíme. Pro dnešek toho necháme. Já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Mějte se a ahoj.